Krásný den, vítejte v Bohuslavicích. Dnes jsem vám nachystal do nabídky soubor 2 pozemků. Oba 2 pozemky se prodávají společně. První pozemek, parcelní číslo 260, celková plocha 233 m². Na pozemku stojí stavba. Způsob využití rodinný dům. Stavba je určena k demolici. Druhý pozemek, parcelní číslo 265 a 266, celková plocha 134 m². Součástí pozemku je stavba, způsob využití rodinný dům. Původní majitel zde započal již rekonstrukci a je na zvážení, zda ji legalizovat a pokračovat v ní, anebo stavbu odstranit. Pokud vás tato nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat. Rád vám poskytnu více informací. Ivo Bača, Remax Deluxe.